do něčeho většího. Třetí let za námi a já jsem rozbitý jako hračky. Dorazili jsme na místo, kde budeme závodit. Tohle vypadá čínská trať. No, akorát tu máme jeden zásadní problém a to, že tady není Husqvarna. Jediné, co mi zbývalo, je, jestli zvládnu jezdit na motorce, na který jsem tady jezdil loňský rok, tady na Yamaze, na který jsem rok neseděl. Půjdeme zkoušet. Rebuilding my Husqvarna. Nice and old plastic from 2014. Come on! Číňani tady budou mít jako speciální exhibici, takzvaný Globe of the Dead, neboli koule smrti. Here we go! Tak za chvíli máme tréninky, moje Husqvarna Yamaha už je složená a tady čínští zabijáci přijedou jiný peklíčka lidi. Mají libový oblečky, dramatickou hudbu. Check this out. Tak trať z Číně tady ve Wuhanu je uprostřed města postavená vedle takového velkého stadionu, protože je tady nějaká oslava velkého motorismu či co. Nicméně trať se nám skládá z double liney, buď super kickera nebo velká, nebo větší skok, který se napojuje na tu, na ten druhý skok v lajně, zatáčka a pak tady máme tři rampy na 26, 23 a normálně 21,5 metru a ještě tady je quarterpipe, takže... Tak máme po prvních trénincích tady v Číně, trať je docela těžká, ale nějak to zvládáme. Co, jak se ti jezdilo? Výborně. V pohodě, večer jdeme show a zítra závod. Takže tak, první tréninky za námi. Mám hlad, tak jsem si udělal čínskou polívku v Číně. A jsme tu na představu tady toho čínského. Dělám zaběhu, takže právě se nacházíme v Číně a dneska je závodní den. Co myslí k obědu? 30 Big Maců. To ne, tam. Potom, co jsem organizátorovi trochu poprudil za toho McDonalda, tak máme před závodem good food. Bratr sebou pleštil v kvalifikaci a... Teďka
zjišťujeme, jak je na tom. Tady, ty vole, tady to máš teda hustý. Prdel modrá. My máme v Čechách billboardy s vlajkama, činí jim vlajou normální vlajky. No pěkný to tady mají, velký, obrovský město prostě. Na odjezd těsně před letadlem jsem si nechal zmačkat záda. Bylo to jako u ruce, docela bolestivý, ale super. Teď do letadla a letíme do Německa na další závod mistrovství světa. Letělo se ti hezky. Tak momentální situace po gymu a pak jsme si došli s bratrem na oběd. Jsem to zaparkoval tady na pokoj a dostal jsem se do komatu trošičku. Teďka jsem se probudil, mezi ním přijel VSA z Čech. Kolínský aréně, už se to tady staví, Oslo 6, na to, že zítra se má jet záhod, teda to ještě úplně nevypadá. Motorky, roztrkávačky, luk, pec, Massimo, Jose, roztrkávačka, pilník, Kai, můj bratr, moje motorka. Pátý a šestý závod mistrovství světa. Pátý se jel v čínském Wuhanu, kde jsem to měl trošku crazy, protože tam nenašli Husqvarnu, na který jezdím, ale musel jsem jezdit na Yamaze, na který jsem skoro rok neseděl a se zžíval s tou motorkou díky tomu, že jsme tam měli asi dva dny tréninku, tak jsem to nějak dal dokupy a nakonec jsem odešel díky chybám i ostatním jezdcům se čtvrtým místem v finále, což bylo nečekaný a byl jsem za to rád, ale... A vlastně pak jsme přelítali, ve středu jsme jeli Čínu, ve čtvrtek jsme letěli, v pátek jsme přistávali tady v Německu a v sobotu, což je dneska, se jel další závod tady v Kolíně. A takže jsem jel zase na Husqvarně, na jiný motorce, musel jsem si v tréninkách zvykat, ale dal jsem se dokupy, kvalifikace už byla jakž tak, že ve finále čistá jízda, úplně zakončená body variálem, pódium, třetí místo, super happy a taky důležitý body do celkového pořadí, takže... jsem hrozně šťastný, že jedu domů v jednom písu za dětičkama. Čau, mějte. Jenom abyste viděli, my se tady podepisujeme, takže to nemáme jednoduchý, jo? Tak čumte na tu frontu, na podpisy, jo? You're welcome. Další věc je, že jsem Čech jako a hrát fakt po závodě si dám dobrý pivo, ale samozřejmě tady to nemůžeme pít před dětma. Takže máme takový triček, nemůžeme to ani ukazovat, protože to není dobrý. Takže máme triček. A pod stolem. Mám pivo. Tak den po eventu tady v německém Kolíně, včera trojka, super happy.
jsem tady na hotelu, než pojedu domů, tak jsem si rozhodl, že si dám saunu, aby tělo bylo fit, protože už za pár dní letím do Austrálie, do Sydney na X Games, kde se budu závodit ve 4 disciplínách step up, freestyle, best trick a doubles. Takže se do Austrálie těším a vy se můžete těšit na další vlog, který bude určitě i z australských Sydney. No a kdybyste nás chtěli podpořit, anebo třeba nevěděli, co komu koupit k Vánocům, tak jsem dopsal druhou knížku, anebo na našem e-shopu www.podmolbrothers.com máme i novej merch. Díky moc za podporu, mějte se skvěle.